Tam se, jak se dostanu na pravé Štěpánov, nějakýho chlapa, ten pohled. To jsou blbci, ty to značili, co? A pan, když žádný značky nikde nejsou. Já jsem teď říkal, ať nebyl mnou a zpátky, aby jsme jeli tady dolů k nádraží, do Zdislavic a ze Zdislavic na Vlašim. A já tady byl včera a jel jsem po dálnici, je to daleko lepší. Lidi vyšel v svatý pokoj. Ne. Jo, ještě pánově. Hmm. No tak to je jasný, že jo. Jel jsem tadyhle k tomu, ty, na Kladruby, tam jsem před... Ježíš, půl hodiny. Zabal to Zdenku. Branka! Kuba! Hrajem, hendem se tam. No, meči, Hazej to. Ne, to se berto, ne, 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 ne